tak jsem, hlavní důvod jsem říkal, no pojďte se, je to 50-letý sraz prostě, a po 50 letech, a tak chci je vidět všechny ještě, jo, což se naplnilo, a tedy nepředpokládám, že se to bude opakovat ještě jednou za 50. Neříkám, že to bude za rok nebo za dva, no opakovat se to může, ale přijede strašně málo lidí. Se, a tak jsem říkal, abych vás viděl, no a to hlavně, to byl ten motor hnací, že jsem říkal, no musím ty svoje kamarády ještě vidět, prostě kamarádky, protože já vám řeknu svoji ze svého života, taky jsem něco, samozřejmě tak, jak to Rudla tady řekl, že jsme se celkem všichni uplacírovali. Já na Kladno vždycky vzpomínám s přihlédnutím k tomu, co jsem teda v životě absolvoval, jako na město, kde jsem se seznámil s lidmi, a já říkám, byli to lidi práce, i když to může znít trošku někdy jako posměšně, ale vždycky, když jsem jel autobusem z Florence sem do Kladna, tak tam bylo napsáno Kladno, město horníků, hutníků a revolučních bojů. Já vám řeknu, já se za to nestydím do dneška, rozumíte? A to Kladno mělo něco do sebe a určitě mě osobně, já věřím tomu, že nám všem něco dalo prostě, a skutečně je rozdíl mezi lidmi, já jsem byl na řadě srazů, že jo, nehledě to manželka je chemik, tak jsem byl taky, ale my máme takový svoje specifikum. Skutečně ty huťaři a to je trošku něco o něčem jiným, rozumíte? A já si troufnu tvrdit zase, že to jsou lidi práce prostě. A to, proto já na tom bazíruju, co jsem řekl, jako a rád jsem přijel a rád jsem se přišel na vás právě podívat. A tím bych skončil, a teď si víte, co to je kurikulum. Víte, když tak já vám to povím. Nevíte to, no? A to jsem si myslel, hejte se. Já bych doporučoval právě, protože se třeba už taky mnozí z nás ani neuvidíme, kdyby každý jste během půl minuty řekl takový ten přestřel toho života. Dala jsem se ve 20, mám 3 děti, 5 vnoučat, jsem, vidím tam, stačí. A takhle, abyste všichni měli přehled, co se vlastně tady děje. Já vám to, abych něco vlastně, samozřejmě každý může mluvit, jak dlouho chce, když jste v hospodě času. No. Ale já vám řeknu třeba, já jsem se oženil, mám 2 děti, dcera, vrchní sestra v nemocnici, syn, manažer republikové u americké firmy, 5 vnoučat, celkem jsme zdraví, manželka bere 5 prášků, já 13. Takže dál. Vaše. Tak já jsem se taky oženil, mám 3 děti a 5 vnoučat. 4. Kolik prášků bere? To je důležitý. 2. Zdravej. Další. Já jsem se oženil ve 22, mám 2 děti, 4 vnoučata, 50 jsem se rozvedl, pak jsem se oženil a prášky nebudu dělat. Výborně. Jirka. Já v 25 jsem strčil hlavu do Chomoutu, že jo, mám děti, 2, no 4 vnoučata. Já říkám, vším, čím jsem byl jsem rád. Proč ne? No. Slovy. Poet.